Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte seriál Chirurgické oddělení nemocnice Vyškov 7. díl, první školní den a na závěr 31. rally Vyškov. Zdravím vás, jmenuji se Jiří Poledník a jsem primářem Vyškovské chirurgie. Rád bych vám dnes představil doktora Milana Buchwalda, vynikajícího všeobecného a cévního chirurga, který je zároveň i šéfem našeho cévního minitýmu. Pracuji jako vedoucí lékař ambulance cévní chirurgie v nemocnici ve Vyškově v podstatě od 90. roku. Spolupracovali jsme tady dlouhé léta s doktorem Bočkem, potom s doktorem Sahelin, teďka s Antonínem Randulou, který pracoval v tomto oboru v Německu, teď se vrátil do republiky. Specializace cévní chirurgie znamená, že se věnujeme vyšetření pacientů, kteří mají potíže cévního charakteru, hlavně na dolních končetinách, ať už převážně žilního systému nebo tepeného systému. Samozřejmě spolupracujeme s několika obory, jako například z nefrologii. To jsou internisté, kteří se specializují na nemoci ledvin, když třeba potřebují pacienta zařadit do dializačního programu. Takže děláme šanty a AV šanty, tak, aby se mohli vlastně připojit k dializačnímu stroji, když se tak řeknu. A je to jediný vstup pro toho člověka do života, aby se vlastně ta krev očistila adekvátním způsobem, jako náhražka funkce ledvin. Pokud to jsou všeobecně, tak to je obrovský pokrok. Obrovský pokrok, ať se to týká technik, které používáme, nejen třeba teďka rozvoj laparoskopické operace, artroskopické operace. Všechno je to, jsou to mikrochirurgické výkony. Používají se nové materiály, síťky třeba při operaci KIO. V cévní chirurgii nové materiály jako protézy. Kdysi byly jenom pletené, dneska máte z litého materiálu, z teflonu, polytetrafluoretylén. No, teflon to jistě zná každý panvičku, je? Vymyslel to nějaký bufon před asi 40 lety. No a dnes ten teflon se udělá do takové podoby, že se s ním dá pracovat, je to vlastně trubička, která se dá implantovat do těla a udělá se obcházka vlastně stenos, které jsou na dolní končetině, takže ten krevní proud potom může procházet níž a vyživí třeba berec nohu, takže pacient nepřijde o nohu a může zase chodit a pracovat a dělat všechno to, co dělal předtím. Budoucnost v tomto oboru cévní chirurgii má, samozřejmě je to obor, který má budoucnost, protože vždycky bude někdo, kdo bude potřebovat zásah buď na žilní systému operace varixu, nebo na tepeném systému. A řeší takhle komplikace. Třeba, když někdo dostane, řeknu příklad, embolí do dolní končetiny nebo do horní, je potřeba ho vyjmout. To neudělá nikdo jiný, než prostě zákrok na té cévě. Jaké budou možnosti, to opravdu těžko teďka předvídat, protože ten vývoj je opravdu překotný. Jo. Tak já mám takovou představu, že jednou se budou používat třeba na roboti nebo injekčně do cévy, která dokážou tu vnitřní výstelku obnovit tam průchodnost a tak dále. To by si myslím, že bude budoucnost jako úplně luxusní. Ten obor cévní chirurgie v posledních letech zaznamenal dramatický vzestup kvality, možnosti léčby. Nejenom materiály šicí a protézy, které děláme. Možnosti operace na žilním systému dneska laserem nebo radiofrekvenční ablaci. Se nemusí klasická operace varixu provádět, ale dělá se to za pomoci v podstatě energie, která je na konci speciálního katetru a buď teda světelná, ten laser, nebo elektrika,
a to je ta radiofrekvenční ablace. Co jsme tady taky prováděli a chystáme se to opět zavést ve větším měřítku. Celní chirurgie nemůže dělat jeden člověk. Vždycky je to práce týmová. A myslím si, že tady máme velice schopné mladé kolegy, kteří mají zájem a učí se velice rychle, jsou šikovní. V dnešní době jejich poznatky jsou, nebo schopnost učit se, vnímat, přijímat na velmi dobré úrovni. Je to velmi náročné časově. Ta atestace z cévní chirurgie je velice náročná, vyžaduje několik měsíců až let na klinikách. Takže získání této atestace je velmi složité, bych řekl. Ta dobře vykonaná práce z toho, že se dílo podaří, že je pacient spokojený, a že se může věnovat tomu, co dělal předtím, než onemocněl. Samozřejmě, že je to koníček velký. Začátek školního roku je i ve vyškovských základních školách vždy tím nejzásadnějším dnem, především pro prvňáčky a jejich rodiče. Také proto je v tuto významnou chvíli přijdou povzbudit i zástupci vyškovské radnice. Já doufám, že jste ráno nemohli spát, že jste se těšili. Těšili? Já bych vám chtěl popřát, ať se vám tady líbí, ať co nejdříve naleznete v tom novém kolektivu kamarády. Ve Vyškově do prvních tříd nastoupilo takřka 290 malých školáků a školy si pro ně nachystaly zajímavý program. Pro prvňáčky jsme si připravili klasicky vlastně různé pomůcky, různé nabídky, které nám vlastně různé agentury semka poslali a samozřejmě také to, co si připravili jednotliví vyučující. V rámci toho prvního dne je to takové to slavnostní zahájení, jako bývá vždycky v jednotlivých třídách za přítomnosti jejich rodičů, babiček, dědečků a samozřejmě zástupců vedení města a potom následně tam přicházíme s nimi a zahajujeme ten nový školní rok. Samozřejmě určitě budou mít připravené nějaké alternativy v rámci kroužku, v rámci nějakého zabavení, které v rámci školy bude potom následně probíhat. Pro mě je to den takový samozřejmě slavnostní, protože máme tady nové žáčky v prvních rodičích. Před chvíličkou jsem to říkal i v rámci toho úvodního přivítání do školního rozhlasu. Máme tady nové žáčky v ostatních ročnících a samozřejmě musím také vyzvihnout deváťáky, kteří se stávají nejstaršími v rámci školy, mají určitá privilegia, které z toho vyplývají. Samozřejmě my zase chceme, aby nám samozřejmě jako nejstarší generace dětí na škole v tomto směru pomáhali, ale dnes je to asi samozřejmě především o těch prvňáčcích, protože je to jejich první školní den, je to slavnostní den, je to naprosto něco nového, co sebou přináší tady tenhle čas, takže určitě dneska se nejvíc asi budeme zaměřovat na ty prvňáčky. Já to vnímám jako významný den pro všechny žáky, rodiče, rodinné příslušníky, ale zejména pak pro ty prvňáčky a jejich rodinné příslušníky, maminky, tatínky, protože je to vlastně vstup do nové kapitoly života, stávají se z nich školáci a já bych jim chtěl všem popřát, prvňáčkům tedy, aby se jim ve školách líbilo, aby si našli co nejdříve kamarády a aby si nosili domů jenom ty nejlepší známky a nejlepší zážitky. Zároveň bych popřál jak pedagogům, tak rodičům, aby řešili co nejméně problémů a když už přijdou, protože to je holt život, aby ho vyřešili v klidu a ve prospěch našich dětí. Je to už bohužel hodně dlouho, co já jsem byl prvňáčkem, takže no je to krásný, když ty děti natěšené na to, co vlastně přijde, samozřejmě někteří více, někteří méně, někteří jsou na tu školu připraveni lépe, někteří hůře. Já jim všem přeji jenom to nejlepší, aby nejenom dneska bylo krásně, ale aby celý ten školní rok byl zalit sluncem, tak jak dnes. Letos mi bylo velkou ctí navštívit naši základní školu Letní pole, kde jsem mohl přivítat naše prvňáčky a taková
třešnička na dortu byla to, že mě pan ředitel zavedl do 5. třídy a bylo pro mě takým překvapením, protože tam před těmi žáky stála moje dcera, kterou jsem kdysi také vítal na základní školu jako prvňáčka, když jsem přišel do politiky před 18 lety a teď z ničeho nic už tam stála a učila. Tak to bylo takové zajímavé, zvláštní a potom jsme přejeli zde na novou střední školu polytechnickou, protože naše střední odborné učiliště má nový název od 1. září, je to střední škola polytechnická Vyškov, takže jsem měl tu čest zde přivítat i začínající studenty, kteří se vydali cestou oborového vzdělávání a musím říci, že jsem velmi rád, že rok od roku zde vidím více a více studentů a tak, jak zde zaznělo při zahájení od pana ředitele z hospodářské komory, že naši studenti této školy nekončí na úřadu práce, že stávají se z nich velmi kvalitní řemeslníci, někteří pokračují dále, někteří dokonce dokončují studia i na vysoké škole. Proběhla teďka veliká změna na naší škole. A to je, že škola se transformovala od 1. září 2023 ze střední odborné učiliště a střední odborné školy Vyškov na střední školu polytechnickou Vyškov. Ta škola je zásadní v tom, že samozřejmě ta změna spočívá, že tady jsou specializované obory, které se zabývají automatizací, zabývají se robotizací, CNC tváření materiálu a to ta polytechnická škola lépe vystěhuje právě tady ty moderní obory, které se tu vyučují. Nových studentů přibylo hlavně na čtyřletých oborech, to znamená oborech s maturitou, jak na strojírenství, stavebnictví, tak na agropodnikání, co se nás těší. Obory učební, tam samozřejmě velkou odezvu měl obor instalatér, obor elektrikář a obor obráběč krovů právě se zaměřením na CNC, stroje a robotická pracoviště. Nicméně některé další obory bychom si představili, že by tam žáků mohlo být více. Já si myslím, že celkově na Jižní Moravě školství na tom dobře. Když sledujete zprávy a vidíte, jak bojují s nedostatkem kapacit, například v tom prstenci kolem Prahy, tak tady, jak můj předchůdce na kraji Jiří Nantl, náměstek hejtmana, radní přes školství, tak samozřejmě kompletně celé vedení města se dlouhodobě věnovalo kapacitám škol. Určitě budete pamatovat, že není tomu tak dlouho, kdy jsme představovali základní reformu školství ve Vyškově, kde jsme vycházeli ze stávajících kapacit, které jsme měli k dispozici a musím říci, že ta koncepce, která zde byla nastavená tehda, tak doteďka je funkční a myslím si, že dlouhodobá. Stejně tak samozřejmě Jihomoravský kraj plánuje dále rozšiřování kapacit a vydáváme se formou nových liceí. Víte, že na Pionýrské dokončujeme nové gymnázium, které by se mělo otevřít, protože čím dál více je tlak po středním vzdělávání a hlavně po všeobecných oborech, protože i lidé, kteří začínají se učit na různých CNC, strojích a podobně, tak musí dosahovat určitého vzdělání a přehledu, aby tuto svoji práci do budoucna zvládli. Vyškovské rally patří přívlastek jedné z nejvýznamnějších sportovních akcí na území Vyškovského regionu. Také letos proto hovořila celá řada ukazatelů. Ohromný zájem soutěžních posádek, tisíce diváků v okolí tratě a také zájem celoplošných médií. Motory na Vyškovsku zaburáceli 1. a 2. září. V souvislosti s 31. ročníkem ohlašovali pořadatelé řadu novinek. Ve skutečnosti se však na tradičním formátu Vyškovské rally změnilo pramálo. Pátek patřil vyřízení všech formalit a předzávodní přípravě, zatímco soutěžním dnem byla sobota. Úseky vyhovující sportovním i bezpečnostním parametrům současných rally bohužel na Vyškovsku spíše ubývají než přibývají. A tak v rámci sobotního programu museli pořadatelé vsadit na osvědčené tratě. Překvapením nebylo ani umístění servisního areálu, který má svou pevnou lokaci na betonové ploše vedle Vyškovského letiště. Prostor pro kreativitu se tedy zúžil na pátek. Vstřícným krokem k soutěžním posádkám bylo zařazení testovací rychlostní zkoušky na Zouvalce, kde si v minulosti organizovala soukromý test celá řada soutěžních týmů.
Možnost vyzkoušet si připravenost techniky na uzavřeném úseku byla spoplatněna částkou 2000 korun a setkala se s odezvou u zhruba poloviny startovního pole. Co se čekalo méně, byl ohromný divácký ohlas, neboť k jedinému dobře přístupnému místu na tomto úseku vedla několik set metrů dlouhá fronta aut. Soutěžní posádky se divákům odměnily velkým nasazením. A jelikož se chvílemi vyjíždělo po půl minutě, pořád se na trati něco dělo. Pořadatelům nelze upřít snahu ponořit Vyškov do reliové atmosféry. Sotva skončily přejímky a testovací rychlostní zkouška, mohli se fanoušci přemístit na Vyškovské náměstí, kde bylo zorganizováno představení vybraných posádek. Větší účasti návštěvníků zřejmě zabránila jen slabší propagace. Přesto se jednalo o důstojné společenské zahájení letošního ročníku. Pane Hanáku, vyškovské tratě mají svá specifika, člověka napadne šotolina, napadnou kostky. Co vy na ta vyškovská specifika, která třeba na jiných soutěžích tolik nejsou, co vy osobně na ně říkáte? Tak, vzhledem k tomu, že už jsem tady po několikáté, tak specifika znám a já myslím, že tratě jsou tady příjemné a ta specifika se prostě na rally hodí. Bez nich by to nebylo ono. Není pro historický vůz ta trať až příliš drsná, jak vy to hodnotíte? Tak obecně pro ten historik jsou ty tratě všechny těžší, ale vzhledem k tomu, že jsem s ním absolvoval Barum Rally, tak si myslím, že Vyškov nebude o moc těžší než Barumka nebo některé její specifické zkoušky, jako je Pindula a Semetin. Je to určitě pro nás něco nové, něco zajímavé, co se týká těch kociek, to na kockách se veľa nejazdí, takže to bude úplně nás úplně asi novinka nějaká. A ty šotolinové úseky, to bude zajímavé, určitě to bude zábava. Protože vlastně celý rok trénujeme na všech površích, tak mě šotolina, sníh, bláto, obecně mi to nevadí. Jo, takže jsem rád, jako tady si takhle si to přepnu a jsem rád, že jedu tady. Bláta si nakonec soutěžní posádky moc neužili, neboť sobotní ráno přivítalo účastníky slunečným počasím s teplotami nad 20 stupňů. Byla však i místa, kde vzali tamní domorodci situaci do vlastních rukou a postarali se o nekonvenční podmínky. O tom, že se dezinfekční jímka na Zelené hoře bude napouštět vodou, však byly soutěžní posádky upozorněny již při seznamovacích jízdách. A těšili se na to i fotografové. Tato tuningová úprava tratě jen posílila tradiční nálepku rally Vyškov jako jednoho z nejfotogeničtějších závodů v České republice. Letošní ročník výmluvně dostal svému označení Sprint Rally, neboť mezi sobotním ranním startem a příjezdem první posádky do cíle uplynulo pouhých 6 hodin. Svoji zásluhu na to měla především redukce počtu závodních úseků ze 4 na 3, která byla motivována snahou o snížení nákladů. Nijak se to nedotklo račické ani podivické rychlostní zkoušky. Za to Ivanovickou bránu pořadatelé spojili s částí hlubočanské RZ-ty. Vznikl tím náročný, skoro 15-kilometrový úsek, který hned v prvním průjezdu zredukoval startovní pole o 13 vozů. V podstatě jsme zvyklí na 20-25 kilometrové vložky, takže samozřejmě ty vložky do 10 kilometrů, tak tam je ten konec strašně brzo, to je jako určitě. No a ta 15 si myslím, že je tak akorát na sprinty. Nevím, jestli to náhodou podle norem není to maximum, co na sprintu být může, možná se pletu. Martin Vlček měl s limitem pro soutěže Rally Sprint série samozřejmě pravdu. Možná právě proto byl test z Ivanovic přes Hlubočany pomyslným průbířským kamenem, kde se tvořily největší rozestupy. Vyškovským pořadatelům oproti loňsku mnohem více vyhovoval přidělený termín, neboť vzhledem k většímu odstupu od zlínské Barumček Rally Zlín mohli doufat v početnější účast. Jako bonus jim hráli do karet také kalendáře okolních šampionátů, které po letech slabší zahraniční účasti otevírali prostor k testovacím startům předních rakouských či slovenských posádek. Výsledkem bylo obří 111členné startovní pole, které znamenalo třetí nejpočetnější startovní listinu v historii vyškovské rally. Král však byl jen jeden. Dvojnásobný mistr Rakouska Hermann Neubauer se spolujezdkyní Uršulou Mayrhofer dostali od pořadatelů trochu překvapivě startovní číslo 3.
Ve výsledcích jednotlivých RZ se však na jejich konto zapisovala výhradně jednička. Start ve Vyškově jim doporučil přípravce vozu Škoda Fabia Rally 2 Evo a vítěz Vyškovské rally z roku 2010 Roman Kresta, neboť finále rakouského mistrovství se uskuteční na rychlých tratích nedaleko Vídně. A rychlými tratěmi disponuje i Vyškovská rally. Pro Neubauera se jednalo o ideální trénink korunovaný suverénním vítězstvím. Zahraniční hosté míchali kartami i v souboji o další pozice, což vedlo v historii Vyškovské rally k nevídanému jevu. České posádky totiž obsadily pouze dvě místa v elitní pětici. Mezi domácí špičkou vynikl Martin Vlček, který se zhruba po roce vrátil za volant moderního typu Hyundai i20N Rally 2, s nímž dojel druhý. A zatímco Polák Jaroslav Koltun sváděl svůj vítězný souboj o třetí místo se slovenským šampionem Jaroslavem Milichárkem a Vojtěchem Štajfem, my jsme vyrazili do cíle vyspovídat spokojeného vítěze. Bylo pro nás potěšením tady závodit. Zdejší rychlostní zkoušky jsou extra rychlé a nemáte na nich velký prostor na chybu. Pro nás to byl opravdu dobrý den a moc jsme si ho užili. Celou dobu jsem se za volantem usmíval, protože na některých místech jsme i létali vzduchem. Nevylučuji, že se sem vrátíme znovu, protože svezení na těchto tratích je prostě zábava. Vyškovská rally předvedla i letos velmi pestrou paletu soutěžní techniky. Také účast historiků po letech stagnace konečně nebyla jen symbolická a začíná se stávat opravdovým zpestřením závodu. Diváci si tedy přicházeli na své a pochvalovali si, že soutěž odsýpala bez výrazných zdržení. K dokonalé náladě tak chyběl snad jen trochu větší kousek štěstí pro regionální posádky. Jejich čest zachraňoval bučovický spolujezdec Zdeněk Omelka, který po boku Otakara Zenkla zvítězil v rally sprint sérii historických automobilů. Na cílovou rampu tradičně pohodové a divácky atraktivní rally Vyškov nakonec dorazilo celkem 79 ze 111 odstartovaných soutěžních posádek. Z 19. mimořádného zasedání zastupitelstva města jsme pro vás vybrali odpověď na interpelaci Radka Pelouška o ztrátovosti provozu restaurace v areálu bazénu. Co se týče problematiky restaurace v nakrytém bazénu, tak nechtěl bych v celé šíři ten problém komentovat. Myslím, že na jednání jak finančního výboru, tak v případě možnosti i projednávání na radě města byla tato problematika probírána ze všech stran a úhlu pohledu. Já bych k tomu chtěl jenom říct, že přijímaná a přijatá opatření, která v průběhu letošního roku, počínaje tedy prvním čtvrtletím letošního roku, byla přijímána, to znamená snižování stavu pracovníků, racionalizační opatření z hlediska nákupu surovin, lepší využívání toho softwarového vybavení, jiná struktura jídelníčku, změny receptur a tak dále. Všechna tato opatření se podepsala na tom, že po odstávce plánované bazénu, to znamená od dubna letošního roku, je toto zařízení provozováno s hospodářským výsledkem kladným. Nicméně samozřejmě jsme vnímali názory jak finančního výboru, tak rady města a činíme kroky a opatření k tomu, aby toto zařízení mohlo být i pronajímáno. Narážíme tam na různá úskalí, jedno z nich je samozřejmě to, že
projekt, který počítal s rekonstrukcí bazénu a který se týkal i tohoto zařízení stravovacího, nepočítal s tím, že toto zařízení bude fungovat odděleně od prostor bazénu. Abych doplnil tuto informaci, jedná se o to, že tam chybí měřiče veškerých energií, je tam neřešen tedy přístup, jsou tam nedostatečné skladové prostory, je tam nedořešená otázka klimatizace a tak dále a tak dále. Takže tyto všechny věci musí být zapracovány do podmínek, které tedy obdrží zájemci, kteří by se případně do výběrového řízení přihlásili. Za teď období léta budeme mít v září samozřejmě uzavřenou letní sezónu, která se bude dotýkat jak výsledku hospodaření restaurace, tak samozřejmě těch dvou bufetů, které byly na letním plaveckém areálu. A na základě tohoto vyhodnocení připravujeme materiál pro radu města jako pro vlastně orgán valné hromady naší společnosti, kde ty podmínky toho pronájmu budeme chtít projednat a časově stanovit tu posloupnost kroku tak, aby samozřejmě toto zařízení nepřispívalo v žádném případě k negativnímu hospodaření společnosti. Jedním z bodů jednání zastupitelstva bylo schválení organizování veřejné soutěže pro výstavbu bytů na Hybešově ulici. I hned po dnešním zasedání a potom schválení plné moci půjde tento text do věstníku. Ve věstníku vyjde asi 18. ne osy, ale měl by 18. září. A poté máme soutěžní lhůtu 35 dní. Po vypršení této soutěžní lhůty budou i hned rozlepeny obálky s nabídkami a máme na to asi 2 nebo 3 dny nebo 4 dny, abychom vyhodnotili nabízené nebo respektive jednotlivé nabídky s tím, že 31. října bude poslední rada, mimořádná rada, která by vybrala zhotovitele pro Hybešovu 2. A můžeme, až do této doby, prosím vás klid, protože do této doby bude už stavební povolení, předpokládáme opět na ten harmonogram, a bude vybrán zhotovitel, i hned bude sepsána smlouva a prakticky aniž by už nastoupilo, nebo respektive se s tím zabývalo nová rada zastupitelstvo, až by to se nestihlo, tak už bude vše připraveno pro to, je do Olomouce pro další limitku na dotace pro Hybešovu 2. Já se vás stejně ptám, zda máte k podmínkám pro organizování obchodní veřejné soutěže nějaké námitky doplnění a zda máte námitky pro to, aby plnou moc získala celý stavební holding pro organizování a vyhodnocení této soutěže, respektive pomoc při vyhodnocení této soutěže. Pokud tomu tak není, tak potom přecházíme k usnesení. Ve kterém tedy neschvalujeme plnou moc pro splnomocnění firmy CZ Stavební Holding ASA Pardubice k organizování obchodní veřejné soutěže druhé etapy Hybešova 3 bytové domy 78 bytů. Schvalujeme nebo neschvalujeme pověření kompletní organizací obchodní veřejné soutěže developera CZ Stavební Holding ASA Pardubice, ponechání v kompetenci Rady města schválení zadávací dokumentace obchodní veřejné soutěže na dodavatele stavby druhé etapy Hybešova 3 bytové domy 78 bytů. Kdo schvaluje toto usnesení? Kdo je pro? Děkuji, tím jsme teda učinili tedy to nejpodstatnější bodu dneska za dost a i hned prostě se rozjede celý ten harmonogram s naplněním výběru zhotovitele do konce října tohoto roku. Prakticky tady sedíme vlastně na jednom z posledních zasedání po tom dlouhém čtyřletém období a jestli by bylo možné, někteří teda samozřejmě kandidují dál, někteří už ne, zda by bylo tak, jak to bylo v minulém volebním období, na to poslední zasedání zpracovat určitý přehled toho, jak se kdo zúčastňoval těchto zasedání zastupitelstva, protože vím, že to v minulém volebním období bylo řečeno, aby i možná ti občané věděli, jak do koho zastupoval, protože ruku na srdce je nás tady asi tak 90% vždycky, kteří chodili a jakýmsi způsobem se podíleli na chodu města, za což
nám všem, kteří tady patří dík, ale jsou mezi námi ti, kteří tady vlastně skoro téměř skoro rok a půl nebyli, neviděli jsme je, aniž by se omluvili. My jsme měli těch zasedání jen tak pro zajímavost přes 80, už blíží se to číslu 90, zasedání rady města, zastupitelstev mimořádných asi 20, teď nemluvím o tom, kolik bylo řádných, a mimořádných rad 31. Myslím si, že to jsou dlouhé a dlouhé čtvrtky. Myslím si, že by určitě stálo za to, kdyby se to jako nějakým způsobem zpracovalo i po případě prezentovalo. Děkuji, já samozřejmě s tím počítám, že bychom takovýto přehled, nebo že bych takovýto přehled nechal si zpracovat, nebo sám bych zpracoval něco. Prosím vás, ještě chvilku dávejte, paní doktorko. Děkuji. A že takovýto přehled normálně nejen o tom, jakým způsobem, nebo kolik bylo zastupitelství, v jednání zastupitelstva, kolik bylo rád, jaký byly řádný, mimořádný, jaká byla účast a vyhodnocení statistické, ale mám už připravený z jednotlivých odborů, mám připravený přehledy, jakým způsobem a co všechno ten odboru se v tom čtyřletém období dělo. Já bych to nějakým způsobem zhrnul a samozřejmě bych to vyhodnotil. Za účasti představitelů města bylo v areálu Smetanových sadů otevřeno dětské hřiště. Dovolte mi, abych zahájil dnes otevření, slavnostní otevření tohoto pěkného dětského hřiště, které by mělo sloužit především mladým maminkám a dětem proto, aby mohli v klidu během dne kdykoliv své děti tady zavést a mohli s dětmi tady prožít krásné chvíle. Celá myšlenka vznikla na základě žádosti žádosti paní Opluštilové zástupkyně nebo zástupců sdružení Radost. Někdy se byla velmi dobře přijata na městě a do rozpočtu roku 2002 jsme i hned zařadili částku, která minimálně umožní zahájení takovéto věci, takovéto hřiště. Já si myslím, že to, co tady vidíme, je sice hezké, ale že určitě budeme v další období pokračovat v tom, aby ještě bylo vybaveno dalšími atraktivitami tak, aby vám co nejlépe vyhovovalo. Já děkuji všem zúčastněným a věnovali jsme tomu hodně času, kteří se podíleli na otevření tohoto hřiště, a přeji všem maminkám, uživatelům, dětem, aby se jim tady líbilo. A jsem přesvědčen, že takovéto věci, které prospívají vlastně těm našim nejmenším a jsou tak užitečné, budou jistě předmětem dalšího jednání na městě a budeme se snažit maximálně v takovémto případě vždy maminkám a dětem víc. Kravička zelená, to je moje peřina, když si smyslím na ní sednu, na ní lehnu, travička zelená, to je moje peřina. Dobrý den, sportovní přátelé. Vyškov v divizi hostil dalšího nováčka, a to byl soupeř Smorkovic. Od začátku utkání bylo jasné, že Vyškov má navrch. Hrál velice dobře, šance z začátku neproměňoval. Ale pak přišla tato akce, Opletal uvolnil Horváta a bylo to 1-0 pro Vyškov. Tato akce byla opravdu pěkná a Vyškov pokračoval výborně i dál. Další šance. No ale na druhý gól jsme si museli počkat. A byl to Tonda Hála. Hlavou využil standardní situaci. Vyškov, Morkovice 2-0. Vyškov i nadále hrál velice dobře. Dostával se do gólových šancí. Tohle podle mě byl regulární gól. Ovšem rozhodčí posoudil jinak. Stali jsme v tlaku. A téměř 800 diváků bylo velice spokojeno. Tohle byla vyložená šance, kterou Opletal neproměnil. Horvát, další šance, opět nevyužitá. Vyškov hru kontroloval, takže do konce poločasu se již nic nestalo. Po prvním poločase Vyškov Morkovice 2-0.
Celý první poločas probíhal v režii domácích a to se nezměnilo i po změně strán. Domácí pořád útočili, hráli výborně kombinačně, dostávali se do šancí. To je jedna z dalších akcí. Žalud. Brankář hostí kryl. Ale to je Horvát, našel Minaříka a ten dává třetí gol utkání. Vyškov, Morkovice 3-0. A Vyškov byl opravdu herně na vyši, to je Kropáček. Tvrdá střela. Brankář kryl. Znovu utočíme. Brankář hostí se štěstím. Ale to už jsme byli prakticky pány na hřišti. Výborná akce. Kropáček, no a Miloš to prostě umí. Dává čtvrtý gol utkání. Vyškov Morkovice 4-0. Na konečných 5-0 nakonec zakončil Miloš Kropáček a pozval vás všechny na další zápas ve Vyškově. No a teď už jsme ve středu 4.9., kdy se předehrávalo 15. kolo divizní soutěže. Vyškov hostil jednoho z největších favoritů, mužstvo Bystrce. Domácí bojovali a to je jeden z příkladů. Kropáček se dostal do šance, bohužel netrefil. Bystrc byla nebezpečná. Plchut na místě. Velice slušná návštěva diváků se prostě těšila na gól, který by Vyškov dal. A opravdu se za malou chvíli dočkali. Krásná akce. Horvát, ale brankář hostí ještě vykryl. Další. No, Vyškov v tlaku a to se divákům líbí, ale teď to přišlo. Na krásný centr Horváta naběhl Lukášek a Vyškov vedl 1-0. Vyškov stále v tlaku. Bohužel ty míče chodili mimo branku. Tady byli hosté. Výborný Plchut. Takže pořád vedeme 1-0. A znovu Plchut. Standardka brankář hostí. Byl to opravdu velice solidní fotbal, na který diváci rádi budou chodit. No a tentokrát jsem měl trošičku smůlu, ale hosté nám nic nedarovali. Teď jsme měli štěstí a Plchut byl na místě. Opletal, může střela vedle Horvát. Brankář hostí, znovu šance. No a když se zdálo, že už ten zápas snad dotáhneme do vítězného konce, bohužel Bystrc vyrovnala. I když remíza byla pro nás skoro velkým zklamáním, nakonec musíme objektivně přiznat, že 1-1 bylo spravedlivé. Vážení sportovní přátelé, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji jménem atletického klubu AHA Vyškov pozvala na vyškovskou míli velkou cenu strojíren Bohdalice a běh Terryho Foxe. Akce se koná v neděli 15. září od 8 do 12 hodin na Masarykově náměstí ve Vyškově. Je součástí Dnů otevřených dveří památek, Dnů evropského dědictví. Bude na vás čekat nový atraktivní okruh městem, vystoupení majoretek Helenek z Ivanovic na Hané, sportovní část zpestří závod štafet firem a spousta dalších překvapení. Všechny zájemce zveme na již 12. ročník pivního maratonu, který se letos koná v poněkud netradičním termínu až v sobotu 14. září. Závod začne v 9 hodin ráno u F-klubu a přihlásit se lze od 8 hodin na startu.
Závodí tříčlenná družstva, která na trati čeká několik piv a množství netradičních disciplín. Touto krátkou ukázkou vás chceme pozvat na letošní ročník Baru Mreli. Ta se postupem let propracovala až na samotný vrchol motoristických akcí v České republice. Každoroční vysoké hodnocení soutěže přineslo zasloužené ocenění, neboť Světová rally komise při FIA zařadila Baru Mreli Zlín poprvé do elitních soutěží Evropského mistrovství s nejvyšším koeficientem 20. Velkou důležitost této akce dokládá i nebývalý zájem novinářů. 32. ročník Barumky se pojede v termínu 12. až 15. září. A poprvé v České republice uvidí diváci třídenní soutěž. 32. ročník nabídne jednotlivým posádkám náročnou trať, která dokonale prověří jejich jezdecké umění a odolnost soutěžních vozů. Letošní ročník Barumky měří 816 km a obsahuje 18 rychlostních zkoušek na 9 úsecích v celkové délce 296 km. Soutěže se zúčastní všichni naši přední závodníci a vzhledem ke koeficientu bude i účast zahraničních jezdců velmi reprezentativní. Přijměte pozvání do pohostinství Zátiší u Raduze. Je otevřeno od 1.9. letošního roku. Jedná se o pohostinství pro třetí tisíciletí, jehož krédem je propagace zdravého životního stylu. Čeká vás příjemné až komorní nekuřácké prostředí v místnosti vytápěné živým ohněm, ozvučené ezotericky laděnou reprodukovanou hudbou. Podáváme točené 11-stupňové pivo z královského pivovaru Litovel, rajhradské klášterní víno, holšanskou medovinu, čaj a kávu vařenou z pívody. Dále vás čeká doplňkový sortiment zboží, sloužící k odstranění nedubů, případně k upevnění vašeho zdraví. Už jsi viděl tu novou? Ne. Jaká je? Ta dostane každého. Jo. Co na ní všichni vidí? Tak ji zkus a uvidíš. Tesola. Nová limonáda s kofeinem dostane vás. Naprosto pod kontrolou v každé situaci. Pneumatiky Michelin. Nejlepší výkon a požitek z výjimečné jízdy den po dni. A co vy? Máte pneumatiky nebo Micheliny?